Popravy, vyhnanství a otrocká práce v táborech Gulagu. Obětí brutálního režimu v sovětském Rusku byly miliony lidí. Jedním z nich byl i František Štefan, který se narodil ve Vážanech nad Litavou roku 1911. Ve 20. letech se svými rodiči, bratry a sestrou přestěhoval do města Frunze, dnešního Biškeku v sovětském Kyrgyzstánu, kde vzniklo československé družstvo Interhelpo. Co jsem pochopila, tak tam chtěli jet, že se budou mít líp, že jo, za lepším živobytím, že jim bylo slibovaný to, že v tom družstvu prostě si přijdou na nějaký majetek a budou spokojeně žít tam. Interhelpo bylo československé dělnické družstvo, které mělo pomoci budování socialismu v Sovětském svazu v jeho zaostalé části na území dnešního Kyrgyzstánu. Každý člověk vstupující do družstva musel prodat celý svůj majetek a do družstva vložit utržené peníze. Za ně družstvo nakoupilo v Československu hospodářské stroje. Družstevníkům bylo slíbeno spokojené živobytí a doslova ráj na zemi. Po dlouhé cestě, čítající téměř 6 000 kilometrů, je ale čekalo nemilé překvapení. Zastavil ten vlak a řekli, dál nejsou koleje, takže tady zůstaneme a budeme postupně stavět i ty koleje dál, ale nakonec tam začali stavět to město. Začátky byly krutý, protože tam spoustu lidí pomřelo, hlavně dětí, na infekce. Tam nebylo vůbec nic připraveného. Jediné, co jim nabídli ti místní, tak byl ten kumis. Na to taky nebyli zvyklí a museli si veškerý zázemí vybudovat sami, takže tam bydleli jenom v těch vlacích. No. Přes nelehké podmínky se družstvu podařilo vybudovat prosperující továrny a podniky, které tvořily 1/5 kyrgyzského HDP. Čechoslováci byli první, kdo v Kyrgyzstánu rozsvítili žárovku a položili základy sovětského kyrgyzského průmyslu. Jejich družstvo však bylo postupně znárodněno sovětskými úřady a velká většina z více než 1000 družstevníků se vrátila domů a o své podíly v družstvu přišla. V letech 1937 a 1938 rozpoutal Stalin na území Sovětského svazu tzv. Velký teror s účelem zbavit se údajné opozice a získat neomezenou moc. Obětí velkého teroru byli i mnozí naši krajané. Po tomto období zůstalo v Biškeku na konci 30. let pouze několik desítek Čechoslováků a teror neustal ani v období druhé světové války. Jediná historka, která se dochovala o strýčkovi Františkovi, tak v tom Biškeku v hospodě seděl s kamarádama. To musel být nějaký rok 1940. Už nebyli úplně kamarádi s tou sovětskou garniturou. Tomu Stalinovi namaloval rohy na fotografii v novinách, no a druhý den se pro něho přišli. Takže potom už ho nikdo neviděl. Když v červnu 1941 Hitler napadl Sovětský svaz, tajná policie NKVD zahájila hon na příslušníky německé, ale i české menšiny žijící na území sovětského Ruska. 28. června zatkla Františka Štefana, Rudolfa Horáčka, Viktora Doležala a Antonína Jílka. O 2 dny později si přišli pro Jindřicha Neubauera a 3. července ve spárech NKVD skončil Tomáš Glózel. Všechno to byli staří přátelé z Interhelpa, často spolu i hrávali karty. Možná jen ventilovali svou nespokojenost a někdo je udal. Obviněni byli z kontrarevolučních činů, protisovětské agitace a šíření poraženecké nálady. Zatčeni byli v poměrně pokročilém věku. Nejstaršímu z nich bylo už přes 60 let. A odsouzeni byli k mnoha letům v táborech Gulagu, kde v prvních válečných letech panovaly obzvlášť brutální podmínky a úmrtnost vězňů byla až čtvrtinová. Z Gulagu se vrátil pouze Tomáš Glózel jako jediný z celé 6členné skupiny. Takže jsem strýčka nikdy neviděla. Vždycky právě, když přišlo tady to téma těch žijících příbuzných, tak jsme se vraceli zpátky k tomu tématu toho Františka, že byl teda odsouzený. Nikdo pořádně nevěděl za co, ale jedna z těch maminek z toho procesu, paní Horáčková, ta šla hledat toho svýho syna a že došla až někam do toho tábora. A jedinýho, koho prej potkala, tak byl muž, který měl plnovous až
do půly břicha a říkal, vy mě nepoznáváte, já jsem František, ať pozdravuje doma. Nevím, co na tom může být reálný, protože jak můžete dojít do toho tábora a zase se v klidu vrátit zpátky, nebo jestli už byl někde jako mimo ten tábor a žil v nějaký málo obydlený oblasti. Víc o tom fakt nevíme. No. František Štefan a jeho druhové se stali jedněmi z tisíců Čechů, které zasáhly sovětské represe. V bývalém Sovětském svazu se přímými oběťmi represí stalo nejméně 11 milionů lidí. Přesný osud Františka Štefana a jeho druhů zůstává bohužel zatím neznámý, stejně jako u mnoha dalších nevinných obětí, které skončily na sovětských popravištích a v táborech Gulagu.